nemáte kde pařit? Tak já vám poradím. Metaxa vyrobila Party House. Mobilní, komplexní a ideální řešení pro vaši party. Pro nejzářivější party. O nic se nemusíte vůbec starat. Pití, jídlo, všechno připraveno. Úplně všechno. Hudba, atmosféra, záleží na vás, jak to všechno využijete. Chcete pařit v New Yorku? Nebo na pláži? V našem Party Houseu to zažijete. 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 Komfort, zázemí a vše pro vaše pohodlí. Komplexní prostor pro 10 lidí. 10 lidí. Chápete to? Víme, že máte rádi party. A taky víme, že je nemáte kde pořádat. Neváhejte a objednávejte si Party House nyní na shop.metaxa.cz.